Čau lidi, já jsem Mováček a dneska budu hrát World of Tanks. Takže... video. To teď byl upgrade, takže si no jdeme na to. Jsem si tam jen dal. Jo, jinak je to ruský. KV1S, IS, s tím vám ukážu hlavně. S tím budeme dát tak Tigra, že jo, kdo by neznal Tigra. T45, to vůbec nevím, co je. Jsem dostala se, nevím, T34, T3485, T25AT a Covenator a Škoda T40. Ta už je česká. No nic, takže první si dáme třeba toho Pantera. Tak dáme Pantera. Cože, co to je za tanky? To je dobrý tanky. Co to má? Jen tak, já nevím, jestli v tom telefonu mám tolik míst, takže když se to jako už zastaví, tak já když tak natočím pokračování, jo, takže nebojte. No, jedeme. Lidi, já to natáčím tou kamerou, jo? Tak abyste si nemysleli, že to je nějaká blbá aplikace na tom počítači nebo tak. Já to prostě natáčím kamerou. Ty vole. Hele. Jo, tak toho dáme, lidi. Ty vole, já se tam bojím vědět. Co je? To je jedno. Zkusíme tady nějakýho odsnajpit. Bylo docela fajn. Co to bylo? To bylo úplně... Tak to je jedno. Jo, ale tamhle ten půjde. Jo, tak ten musí. Prosím, jo. Ty ježiš, to je tenhle, ne. Dělej, děti, dobrý. Má taky hezkou ráži.
Kryš. Co to bylo? Lidi. No tak já to taky vidět. Ty hoďku na mě střílej. No tak ty vole, se skončil lidi. Hele, já hořím. Pěu. No tak. No nic. To je opravdu. Tam vidíte kostlivce, co? Zádu. Počkat, tak nahraj. Tak co si teď dáme, lidi? Jo, dáme to i esko. No. Můžeme si ještě dát. Jo, dáme to. Jo, já vám ukážu PZ1 celý. To vypadá jako slovou liničkej tank, jenomže když jde do své kategorie, tak je to tam boss úplnej. On je si trojkovej, ale zastřelí i nějaký pětkový i čtyřkový tanky, protože ten jeho kulomet, vole, on jezdí 70 aspoň. A kulomety má silný jak prase, jo, takže jdeme na to. Ten je opravdu, ten je super. Ježiš, ohnivý výběžek. Počkej, zkusím dát takhle tu kameru. To máte trochu nakřivo, co? Jo, ale už dobrý. Tak. Takže. Vidíte ho? Mě to nejvíc s ním baví v Himmelsdorf, jakože. To je fakt dobrý, ale on je fakt rychlej. S kým pojedeme, ale. Lux. Jo, tam letím. Co děláš, ty DV2, ty to má. No hele, ale je fakt rychlej. No já jsem s ním dlouho nejela, oni to bylo prý taky nějak upravený. Ale předtím v tom upgradeu, hele, teď se rozjedu. A už jedu. On hrozně skáče. Ježiš. Tak už jeď. Ježiš, kam jsem jel? Já nevím, že jsem jedu. Jakože mi jedou úplně kam jedu. Co tam děláš? Ojejdo. Vám aspoň ukážu, jak je rychlej. To si děláte za mě. Sakra, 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 sakra. To není vám.
jako zastřelte, ne, nebo ne, nechte mi ho. Nechte mi ho, nechte mi ho. Tu volám někdo se základnou? Tak to tam jede. Je tam, ona je vlastně střetnutí. No tak tam jedeme. Ježiš, ty jsou tak slabý, ty tanky tam. Co? Ježiš, Hedzer, to je fakt, ty. No nic. Tak teď půjdeme s IS-kou. S drtivým tankem. S ohromně drtivým tankem. IS. Postrach. To byl postrach, lidi. Hele, já vám ukážu úplně nubský tank v Ironii, jo. Ten nejnubštější, ale úplně nejnubštější tank na světě v Ironii. Je to v Ironii nejvíc nubský tank na světě v Ironii. To je nub, co? V Ironii. Tak. To bojovník ohromný. No nic, kedáš? Jedeme! Ježiš, ten Grfalin je, no tak to bude trošku těžší, ale my to dokážeme. My to dokážeme, my to dokážeme. My to dokážem. Jdeme na to. Jen. To je teda zábrana.